Takže zdarec, vítá vás Jaško 44, X Jaško 44 na YouTube, tady Jaško VP. U dalšího let's play na hru Metin 2, na serveru Ganymede, jako vždy, protože je to jeden z nejlepších serverů, o jedna kniha, ano, vyšlo mi začarované brnění. Co tu máme dál za cipiny? Nemám ani čepeliáš, takže dneska, v dnešním díle, jsem si připravil takový, že obchodní díl, že tady projedu pár stánků a podívám se, co tu má kdo nového, tady Suráčík třeba, že by tam měl něco nového a... Tak jsme zpět, s mým velkým nepotěšením jsem zjistil, že prostě Fraps se rozhodl mi nenahrávat item shop, takže tombolu, jak si neuvidíte, jak jsem si ji vybral. I když jsem si ji vybral a padlo mi hovno z ní. Takže vlastně jste o nic nepřišli, dalo by se říct. Tady šestiúhlá pokladnice mi padla. Ze které mi teď následně padne tohle. 50 000 bodů zkušeností, to máme o jednoho pavouka v SD2 míň. Což mě hřeje u srdce. Velmi. Velmi mě to ohřálo u srdce. A tak jdem na to, no. Mrknem, potřeboval bych nějaké té knihy. Jestli někdo něco nemá. Ale uvidíme, jako když tak si řekneme aj něco k cenám. Nějaké té ceně tého, vole. Tady třeba si vidíte názorný příklad, že to drahoje jak cíp. Když tam má ty kamenky plus 4, tak dobře, no, nechme mu to. Nechme mu to tak. Když ukovat si DGAčkovi věži umí každý ocas. Toto třeba je přijatelné docela. Počka, tam byla víla, zmrknu. Plus 7 za 20, ale PvPčková, takže si strčte za kloboučík. Na to vám kakám. Potřebuji PvMkovou vílu pěknou. Nedávno jsem viděl opravdu pěknou vílu. Full itemíkovou za 80 kk. Ale bohužel jsem se rozhodl ji nekoupit, a což byla chyba, jsem zjistil, protože to opravdu se neodmítá, takováhle nabídka. Tož zatím nic zajímá. O, čepel za 250. Za 150, brňko dokonce. Tady u koho to bylo? Tady u toho pána, takže tady dělám z radostí reklamu paní Miluju Anešku, nebo pana Miluju Anešku spíš bych řekl, pokud je to kluk, jak se domnívám. Takže opravdu kvalitní shopper. Příjemný nákup u něj. Co tu máme dál? BSIčka za 550. Ano, já jsem je kupoval. Tady z 500 zbo za 550. Já jsem je kupoval jak debil, vole, za 1 kk. Což byla chyba, hned si ho vezmu. Protože opravdu... Opravdu kvalitní cena. Dalo by se říct. Dále tu máme... Nějak, jak si můžete všimnout, tak jsem si přivydělal pár peněz. Díky nedávným truhlám ze zvířatama, nebo co to bylo. Ne? Jsem to nějak nekoumal moc, jsem to prostě koupil a prodal. A vydělal. Takže asi tak, teď se mi to kůslo trošičku. Víla tu byla, ano. Plus 7. Opravdu skvělé, dát tam ninju a nestvůru. Velice domýšlivý člověk. A tady už je krásná vílečka. PvPčková, rychlost kouzla 20 dnů. Opravdu krásná, na kterou nemám, takže můžu tak slintat nad tím tady. Opravdu na ní nemám. Tady Tritonův meč, ano. A další věc, ke které jsem se chtěl dostat. Prostě naši páni inteligentní pánové z Gameforge, nebo kdo to snad vymyslel, přejmenovali Siriusův meč na Tritonův meč. Můžete pak do komentíku napsat váš názor na to, ale já si myslím, že to byl totální nesmysl, protože Siriusův meč prostě legendární zbraň a prostě nějaký inteligenci umane v jeho lebení, že prostě se to bude jmenovat Tritonův meč a tak to přejmenujou na Tritonův meč. Každý si myslí, koho znám, že je to kravina na Entou, vole, ale prostě si to udělali, no, tady byli na středních opic, hned bych ji ubral. Počkat, já mám vlastně VH, tak tu si rovnou aj vezmu, že? No, tak trošku socka, no, jak můžete vidět. Tady brnění za 250, to je příjemná cena, ale teď si ho nevezmu, protože mám a hledám tu čepel, kterou jsem vlastně koupil, tak bych si mohl přečíst.
Čepel, pojďme, jedna kniha do M8, pokud se nepletu. No, ano, vidíte, jak vidíte, tak to byla opravdu jedna kniha do M8 a rovnou to tady otestuju na Tongo, Tanga, nebo co? Na Tangách to otestujem. Jak to šlape, dívejte, dívejte, jak utěká. Nějaký žlutý hnis ze žluté. A tož asi tak. Tady máme zase BSK, za 400 dokonce, jak si můžete povšimnout, vole. To se našla dolů jak cíp. Tož co tu máme dál? Jsem to snad projel všechno, ne? Jo, taky bych chtěl zmínit mého kamaráda tady z dědiny, se kterým jsme se rozhodli teda ty let's playe začít točit. Já točím na Metin, on točí na různé jiné cípoviny, má tam těch her opravdu mnoho, takže se podívejte na kanál Pokygamer. Pocky Gamer se to píše pro ty méně chápavé. Opravdu na YouTube kvalitní let's play, si myslím. Teďka vidíte, moje FPS je opravdu stojí za to. Počkejte, vám k tomu ještě něco povím, jak se tady vymanu z té díry FPS-kové, ano. Už to šlape nahoru trochu, no, moc ne. Moc ne. Tak jsme tu, takže. Jak říkám, Pokygamer, opravdu kvalitná zábava na YouTube, takže si to pusťte a udělám tady takovou reklamu, jsme se omluvili. Pak když se podíváte na jeho let's play GTA San Andreas, tak on mi tam udělal taky. Takže jakože jsme se domluvili, že si uděláme reklamu menší. A teďka opravdu FPSka mě těší. Právě se mu uploaduje GTA San Andreas na YouTube. Já budu mít tohle video tam asi o něco později, protože sem patří mezi ty pomalejší příznivce toho uploadu. Opravdu se mi to kouše, to mě netěší. Tady pan z Pameru už by mohli do prdele, vole. Či už mě fakt sere, že si bloknem šepot. Jestli si ho bloknem teda, vole, Ježíš Maria. Ano, teďka to opravdu šlape nejvíc, šeptat blokovat, děkujem. Ještě bych si mohl skrýt řádek v chatu, protože ten creepl tam furt bude něco gaglat, vole, a nikoho to nezajímá, to je nějaký ikpart.com, vole. Nikdo tam prosím vás nepíšte, vole, jsou to opravdu sračky, vole. Jsou vás odrbat o prachy a dostanete hovno. Ještě ban tak možná dostanete za ty prachy, vole. Dostanete tak ban možná, chtěl by to knihu kladeb koupit a odevzdat tu pana biologa. Jenže já nevím, jestli to tu někdo měl. Jsem to špatně projel, opravdu nekvalitně. No to je pěkný štít, pěkný opravdu, na který nemám, takže pěkný, ale nemám na něj. Ano, tu jsem byl, tu jsem kupoval to za sraté BS. Opravdu se mi to kouše, omlouvám se, jako můj komp na to není stavěn. Jako jak vidíte. Snad mě uslyšíte správně. Máme nějakých 9 minut let's playe, takže ještě chvíli a budeme končit. 105, ta víla, to mě sere opravdu, to bych bral. Bych opravdu bral. Žádná kniha kladeb. To je opravdu nekvalitná víla, to už jsme si ukazovali. Smokec, za kolik ho máme, no. Tak to víš, že já, vole. 1 300 000, to se ti na to může tak vykáknout. Curáčik má MH na 52, tady vidíte jiného pána. Já jak chudák tady na VHčku na 61, toho si povšimněte, prosím. To bych chtěl pochválit tady Suráčíka 81, nebo kolik bylo to číslo jeho drble. Ty vole, ale teď je to opravdu nepříjemně kousající se. Takže si jména omezíme. Jméno obchodu asi ne. To bych pak nemohl jaksi se do těch obchodů podívat, že? Jako mohl, ale drbe se to pak. Drbat se s tím má kdo. Tu kladbu asi nenandem, vole, protože to tady nikdo neprodává. Asi budu muset pak nadropovat. Protože pan tátí se rozhodli to neprodávat. Ukaž mystika. Mystika luxus. Ano, tady vidíte mystika luxusného podle něj. Podle mě docela. Docela taky, až na ty vějíře teda, pokud někdo je jako vysazený na šamany, tak si to koupit může, ale jinak a zvony, vole, a jinak je to kvalitní místek, si myslím, za 80, no. No, o té ceně by se dalo polemizovat ještě, ale tak, jakože, dobře, nechme mu to. Magnet plus 9. To je kvalitní cena, si myslím, protože odštěpky si každý blb může vyčistit, že když si pošle SMS.
Takže to je kvalitní cena. Kdybych byl Warrior, tak to hned kupuju bez keců jakýchkoliv. Tady za 200 to si myslím, že už je jakože trošku cena jakože nad. Někomu se to líbí kupovat tak drahé, ale je tam jedna polo lidí, 6 Ezo, 4 Orci, což je opravdu na Sokolský štít velice kvalitní bonus. Sice ten antistun tam je, ale jinak to je na hovno. Překlad knihy kladeb. Ano, vidíte, tady mě někdo chtěl nachytat, že si to koupím na quest a přitom já potřebuji biologovi to dát. Takže opravdu si tady někdo vyzkoušel na mě své finty. Cena kvalitní víla stojí za hovno, to už jsme si taky ukazovali, ta je dobrá. A ta kladba tady prostě není, takže kladba dneska nebude. Ještě se podívám, co mám ve skladišti mém drbnutém. Tady pan žlutý, toho bych si nedal, protože je to ninja, vypadá pěkně leskle. Vypadá opravdu pěkně leskle. Tady nějaké to brnění, myslím o 42 plus 8. Žebí, černolisté, plus 9, ne, to brnění jaký plus 9, sorry. Opravdu vše plus 9 má pán na sobě. Otevřeme si sklad. Ve skladu máme hovénko, jak vidíte. Kniha jezdeckého umění, kterou si teď přečtu. Ano, a dočetl jsem se pěkně. Dočetl jsem se opravdu, tady mám čepel, ty vole, ježiši. Opravdu pěkně jsem se dočetl, ale mi to na hovno, protože nemám to postižené MHčko, že? Tady máme Hozukisa z mého cechu, kvalitného. Zrovna nikdo online, ale jak si můžete všimnout, opravdu kvalitní cech. Opravdu průměrný level 80, takže jsem hluboce pod průměr. Asi tak, no. To by bylo pro dnešek vše. V tomto let's play loučí se s vámi Jaško VP. A při dalším let's play se snad zas někdy uvidíme, pokud budete odebírat, lajčíkovat, subíkovat, všechno prostě komentovat, tak s radostí natočím další let's play na tuhle hru. A tak se s vámi loučím a někdy zas příště, naschledanou.